Zdravím vás. Jak jsem slíbila, dávám vědět, jak dopadla včerejší odborná konference na téma dětství bez násilí pro všechny. Na konferenci zaznělo mnoho inspirujících poznatků, mnoho výzev dobré praxe a já bych s vámi ráda pozdílela pár klíčových bodů. Tady můžete vidět infografiku, kterou jsem si přivezla od Centra Locika. Je to velmi inspirující, návodné a doporučuji všem, jak ve školách, na táborech, na kterékoliv vlastně akci, kde se vyskytují děti, tuto infografiku využívat. Ale nemusíte ji využívat pouze pro práci s dětmi, ale i samé pro sebe v rámci sebevzdělávání. Najdete tady mnoho návodů, jak pracovat v určitých situacích. Co dělat, když se dítě sebe poškozuje, když je dítě ohrožené, když je dítě fyzicky trestané. Najdete tu ale i například doporučení jako rodič, kde můžete vlastně najít takovou pomůcku, jak pracovat sám se sebou, když vy máte nutkání fyzicky trestat své dítě. Centrum Locika opravdu dělá vše proto, aby podpořilo to dětství bez násilí. Jednou z novinek jsou například i karty jakožto průvodce trestním řízením pro děti. Tyto karty dítěti vlastně umožňují pochopit, jak celý ten průběh trestního řízení funguje. Jsou tam vizuální obrázky, je tam text jednoduchý, tak aby dítě vědělo, s kým se bude vídat, co se bude dít a jaká má práva. Dalším bodem vlastně bylo téma multioborové spolupráce. Mnohokrát zaznělo, že multioborová spolupráce není na dobré cestě. Je to těžké. Každý to ministerstvo, který se má podílet vlastně na tom bezpečí toho dítěte, má své pokyny. A podle toho každý pracovník, každý ten orgán pracuje. Momentálně to spadá pod 5 ministerstev. A bylo by skvělé, kdyby vlastně vzniklo nějaký koordinační centrum nebo koordinátor, který by vlastně mohl koordinovat všechny ty pracovníky, kteří se podílejí na tom případu dítěte. Velmi často zazníval traumarespektující přístup, traumarespektující komunikace, což je jeden ze základů, jedna ze základních dovedností, kterou by měl disponovat každý pracující s dětmi, kde hrozí riziko, že se vyskytne dítě v náročné situaci, dítě ohrožené. Je to komunikace zaměřená na respektu, na emocích, je to komunikace, kterou neškodíme, kterou dítěti dodáváme pocit důvěry a bezpečí. Bylo by skvělé, kdyby vlastně už při studiích na vysokých školách se toto vyučovalo. Bohužel to zatím není a já budu pevně věřit, že se to změní a ukotví se to tak, aby se našel prostor pro i tady tu část, vlastně základní část této dovednosti. Také zaznělo to, že nás vlastně čeká nová metodika pro OSPODy. Jsem zvědavá, co z toho vzejde, těším se na to. A také změna MKN 10 na MKN 11, kde bude vlastně zahrnuto i už zohledněno traumatizující dítě v rámci těch diagnóz. Uvidíme, co z toho vzejde, jak se to implementuje do praxe. Také, co mi tedy rezonuje, je to, že se stále odkládá vlastně ukotvení tělesných trestů do zákona, to, aby byly zakázané.
aby za ně hrozil postih. Hovořilo se o tom, co vlastně tělesné tresty dítěti způsobují, jaký to má dopady v jeho dospělosti. Je to citlivé téma v naší společnosti a myslím, že by se o tom mělo hodně mluvit, ale více o tom můžeme případně v dalším nějakém videu. Další vlastně novinka je, že na Slovensku, jakožto náš sousedící stát, tak tam vznikají nové Bernahusy, které vlastně mají fungovat na principu dnešního našeho českého advokačního centra Lociky, které vlastně poskytuje komplexní podporu dítěti na jednom místě. Což já vnímám za skvělé a byla bych velmi ráda, aby těchto advokačních míst bylo mnohem více v celé České republice. A budeme držet palce Slovensku, aby se jim zadařilo. Co mě zaujalo, bylo vlastně tady ta příručka, kde vlastně praktický průvodce laskavým rodičovstvím, jak na výchovu bez tělesných trestů. Najdete tady vlastně, jak vychovávat bez toho tělesného trestu, co znamenají určité projevy chování dítěte, co dělat sám se sebou, když máte nutkání fyzicky trestat a co to vlastně znamená u vás. Je to přehledné, inspirující a myslím si, že by si to měl pročíst každý rodič, jak nastávající, tak už současný. Tato příručka je volně stažitelná na stránkách Lociky a odkaz vám opět vložím pod toto video. Pokud byste měli jakékoliv dotazy k tomuto tématu, nebo byste chtěli cokoliv prodiskutovat, neváhejte se ozvat, ať do zprávy, do e-mailu, nezapomeňte mě sledovat a více informací najdete i vlastně na mých webových stránkách www.compasio.cz, píše se to s C a 2 S. Takže já vám děkuju a budu se těšit na příště. Mějte se fajn.